Vítejte u další Urbex prohlídky. Dneska se podíváme na to, co zbylo z koupaliště Riviera. Problematika opuštěných a zanikajících koupališť je komplexní a má mnoho důvodů, avšak lze identifikovat několik společných faktorů. Často jsou tyto problémy spojeny s ekonomickými obtížemi, kdy provozování koupaliště není finančně udržitelné nebo vyžaduje vysoké investice do infrastruktury. Klasickým příkladem je situace koupaliště Riviera ve Zlínských Malenovicích. Původ koupaliště sahá až do roku 1932, kdy byl zdejší rybník upraven pro koupání. Později, kolem roku 1960, byl na tomto místě postaven bazén, čímž vzniklo moderní koupaliště. Od roku 1992 vlastní toto zařízení spolu s dalšími třemi partnery bývalý zlínský městský radní Zdeněk Blažek. Postupně probíhala rekonstrukce a rozšiřování areálu, včetně stavby tobogánu, který v té době patřil mezi nejdelší v České republice 102 metrů a kamikadze z kluzavky o délce 23 metrů. Avšak změny v legislativě a nařízeních EU přinesly povinnost provést nákladné stavební úpravy, které majitelé nebyli ochotni financovat. Tato skutečnost vedla k definitivnímu uzavření koupaliště v roce 2007. V té době zařízení chátrá a stalo se spíše útočištěm pro bezdomovce. Místní obyvatelé jako Aneška Černá ze Zlína vzpomínají na doby, kdy sem proudili davy lidí a vyjadřují lítost nad jeho současným stavem. Josef Stašek zastává názor, že Malenovice si zaslouží zachování koupaliště vzhledem k rychlému rozvoji této městské části. Koupaliště bylo nabídnuto k prodeji, avšak se nenašel žádný kupující. Jediným možným investorem by mohlo být město Zlín. Před několika lety vedlo město, tehdy pod vedením bývalé primátorky Ireny Ondrové, jednání s majiteli, avšak nedospělo se k žádné dohodě. Na sklonku roku 2020 se však udála podstatná změna a Riviera získala nového majitele, který má v plánu lokalitu zvelebovat. Radmila Pospíšilová stojí v čele firmy Mobilboard, která se zabývá reklamou na vozech hromadné dopravy. 8. února 2024 dostala firma zelenou a může stavět svůj projekt, který by měl zahrnovat ekologické sídlo firmy s odpočinkovou částí a biotopem. Pokud se vám naše prohlídka líbila, určitě nezapomeňte sledovat naše další videa.